Schody, schody. Schody nás doprovázejí po celý život, aniž si to uvědomujeme. Schody nám pomáhají zdolávat různé výšky, schody mohou být v různém prostředí, schody jako designový šperk, ale vždy jako náš nepostradatelný pomocník při cestě vzhůru. Dovolte nám ukázat, jak schody změní interiér bydlení v dokonalé souhře pracovníků SVN Moravia s.r.o. Nacházíme se v obytném prostoru, který bude zanedlouho naplněn prací našich montážníků při realizaci prostorového schodiště. Místo pro umístění schodiště je přesně a důkladně zaměřeno ještě před vlastní montáží. Součástí montáže je také galerie kolem schodišťového prostoru v prvním nadzemním podlaží. Veškeré stavební prvky schodiště jsou důkladně zabaleny a chráněny před poškozením jak při transportu, tak při samotné montáži. Důležitým bodem montáže je pořádek a logistické rozvržení prvků schodiště. Zároveň se dbá, aby nevznikla žádná škoda majiteli obytného domu. Jak vidíte, tak technický výkres, plán montáže již mají montážníci upevněn na přehledném místě. Máme vše vyloženo a můžeme se dát do práce. Dvakrát měř a jednou řež, to není jen přísloví, ale někdy drsná pravda v případě, že prvotní rozměření je uděláno špatně. To však u této party určitě nehrozí. K rozměřování se používá špičková technika, která montážníkům usnadňuje práci. Při zaměřování schodiště v horním patře montážníci věnují zvýšenou pozornost své bezpečnosti, protože pracují ve výšce a nad volnou hloubkou. Měření pomocí olovnice je sice metoda trochu starší, ale to neznamená, že není přesná. Pravidelná kontrola nad plánem je základní pravidlo každé montáže a vizitkou dobré montážní party. Pracovníci připravují k montáži nosné prvky schodiště, nosníky, radí se nad plánem a rozměřují na stěně, kde bude umístěna schodnice schodiště. Přesnost mají montážníci velmi dobře zažitou. Montáž vnějších schodnic schodiště právě začala. Pomocí fixačních tyčí se celý rám stabilizuje. Důležitá je neustálá kontrola pomocí vodováhy. První díl vnější schodnice schodiště je namontován. Příprava stupňů schodiště k vlastní montáži. Stále se musí dbát, aby nedošlo k poškození stupňů schodiště. Montážníci pokračují v montáži podesty schodiště. Stále se kontroluje přesnost a souhra celého díla s plánem výstavby. Po instalaci podesty schodiště jsme připraveni k montáži druhé části vnější schodnice. Zde je důležitá souhra celé montážní party, aby se nestalo tohle. Montáž podesty na připravenou podestovou konstrukci. Vidíte, že to není nic jednoduchého. Tak vypadá práce v praxi. Schodišťový rám je připraven k instalaci stupňů schodiště. Vymezovací podložky nám pomáhají odhlučnit schodiště při běžném používání. Celou montáž schodišťových stupňů uzavřeme montáží vnitřních schodnic schodiště. Nyní bude provedena montáž středového sloupu, který nese celkové zatížení této unikátní schodišťové konstrukce. Při montáži jsou důležité také samotné detaily propojení, které jsou velmi dobře designersky propracované. Následující částí montáže schodiště je instalace sloupků, které jsou přikotveny ke schodnicím.
Sloupky jsou dále upraveny tak, aby umožnily montáž zábrany, která je tvořena bezpečnostním sklem. Porada nad plánem při přesném rozměření sloupků, které jsou umístěny dále na galerii této stavby. Na upevněné sloupky montážníci umisťují dřevěná madla. Na galerii jsou již rozměřená místa, kde budou umístěny sloupky zábradlí. Probíhají dokončovací práce usazování zábradlí na připravené sloupky. To, že naši montážníci nemají pracovní obuv, když se pohybují po schodišti, má svůj význam. Ochrana schodiště před poškozením. Nyní vás necháme sledovat dokončovací práce při závěrečném usazení skel a celkové pohledy na dokončené designové schodiště z galerií. Kvalitní výrobek a kvalitní práce jsou hlavní předností společnosti SVN Moravia s.r.o.